svinte hlavní plátu! Půjte víc pověd. Ohrozit.
lidí se k našim břehům nikdy nedostane. Na tvém místě bych se za to začal modlit. A to si říkáš mistr šermu? Ty děvko! Zkus to! Na tomto ostrovce! Další! Snad si nemyslíš, že mě dokážeš porazit. Nehodlám ztrácet čas. Našim břehům nikdy ne... Jen s tebou ztrácím čas. Zdá se, že císařovna tvé schopnosti přecení. Císařovna? Ostrov času. Místo, kde byly písky stvořeny. Místo, z něhož Maharadža přesýpací hodiny okradl. Cestovat časem do doby, kdy byly písky stvořeny. Říká se, že tam Maharadža objevil portály, kterými člověk dokáže cestovat do minulosti.
cestovat časem. Do doby, kdy byly písky stvořeny. Když naše armáda vtrhla do Maharadžova paláce, stalo se něco příšerného. Našel si písky času. Ještě hůř. Já je otevřel. Kdokoliv písky otevře, musí zemřít. Byl jsem nucen zabít s nimiž jsem bojoval po svém boku. Ty, které jsem miloval. A teď je z tebe štvaná zvěř pro nezadržitelnou příšeru. Vůbec poprvé v životě mám strach. A také zemřeš. Ty písky jsem použil jen proto, abych vrátil čas, abych otevření přesýpacích hodin nikdy nedošlo. Dáka, ta příšera je strážcem zrcadla času. Podle něj si měl zemřít, takže tě nepřestane štvát, dokud se nepostará o to, aby se tvůj osud naplnil. Pořád lepší pokusit se s osudem bojovat, než jen čekat na smrt. To je šílenství. I kdyby se ti podařilo na ostrov dostat, musel by ses postavit císařovně času. Odcestuju časem do minulosti a postarám se, aby nebyly písky nikdy stvořeny. Nebudou-li písky existovat, nebude mít ani Dahaka důvodně zabít. Tak tedy jdi, můj princi. Ale pamatuj. Tvá cesta nedopadne dobře. Svůj osud nezměníš. Nikdy.